Další ukázka na špatného střelce. Tady na špatnou muchu a na špatného střelce, když se podíváte. Bílého problém je střelec na B3. Ten problém je ten, že ten střelec míří nikam, protože pole je F7 kontrolované a bílý má ty pěšce A42 velmi slabé a hlavně ten střelec se nemůže hnout dost dobře. A v této pozici černý, silný, hráč Daniel Linčivský, 2560, ukázal velkou rutinu, zahrál věžkrát F1 a věž F8. Bílý se rozhodl ustoupit s věžkou a nevzal na F8. To problém je celkem jednoduchý, protože ten bílý nemá co hrát. On nemůže uhnout střelcem a nemůže se pohnout ani králem, protože přijde jednoduché C4. Po střeleckrát C4 ztrácí pěšce na A4, tento pěšec samozřejmě nemá žádnou hodnotu. A když to vezme pěšcem druhým, tak černý vezme na E4, posadí koně na C5 a pozice je absolutně nezajímavá, jednoduše vyhraje. Takže to je hrozně špatná pozice pro toho bílého, který se rozhodl hrát aktivně, nebo aktivně ve smyslu v tom, že zahrál věž A1, počká, co se bude dít a pak se bude snažit být aktivní. Černý vylepšil figurku a teď bílý už chce jít věž B3, hledá tu aktivitu, protože pasivně to nejde. Černý zahrál kůň D1, věž B3 šach, král H3, teď by černý zahrál slabší, tak věž F2, mohl jednoduše vyhrát po věž F1, hrozí mat na H1 a potom to primitivně vyhraje věžovou koncovku, protože zebere všechny oba dva C pěšce a spojení pěšci CD mu zajistí vítězství. V té partii on zahrál věž F2, dal bílému trošku šance, ten měl tady ještě nějakým způsobem se snažit šachovat, ale stejně ty věžovky všechny prohraje, i když má malinké šance, tak jsou prohrané. V té partii přišel věž B6, černý zebral na C2, on to hrál H5, hrozí kůň G4, věž H2 mat, takže přišel střelec D7 a teď přišlo C4, D3 a konec.